V sobotu 27. září pořádal Dům dětí a mládeže v Bučovicích u Vodojemu na Čerčínském kopci další ročník drakiády pro děti. I když ranní hodiny vůbec nenasvědčovaly tomu, že se akce bude konat. Z oblaku se totiž hrnuly proudy vody. Počasí se nakonec umoudřilo a v odpoledních hodinách dokonce vysvítlo i slunce. Bohužel však nastalo bezvětří a v krátkých intervalech pofukovalo právě jen na kopci u Vodojemu. Z tohoto důvodu bylo velmi obtížné dostat draky k nebi. To se střídavě soutěžícím dětem za přispění rodičů dařilo. Tak se v jednu chvíli mohlo vedle sebe třepetat několik draků. Akce se celkem zúčastnilo přes 20 soutěžících dětí. Jejich výkony vyhodnotil a ocenil ředitel Domu dětí a mládeže Jan Tesařík za asistence Lenky Reškové. Ohodnocen tak byl například nejvyšší a nejdelší let či krkolomná akrobacie a další. Zkrátka však nepřišli i další účastníci soutěže a každý dostal drobnou pozornost.